Byl to takový docela pěkný den. Slunce svítilo. A když přišel člověk ze školy, ani úkoly se mu nechtělo dělat. Spíš tak jít za kámošema. Pokecat si v parku, Poslouchat MPčko. Jezdit na kole. Blbnout ve skateparku. Prostě si užívat. Vegetit. Čau, jak je? ty seš tu nová, A jak se vůbec máš? se s náma nebavíš. Jo, tak pozor, princezna nafoukaná. Víš co? Seš blbá. No to jsme se chytli do třídy pěknou nádu. Je nemá místa blbá. Tam seš blbej, než na pokoji. Nevšimnej si, že to blbec. Ale bavit by se s náma měla, to je potom divný, víš? Nezdá se vám nějaká předmouda? Umíš vůbec česky? Můžeš mi vysvětlit, proč by neměla česky? Mluvíš česky? Jo. Hurá! Úspěch! Mluví a česky. Já mám problém s koktem. Mami, já v této škole taky nepůjdu. Je to všude stejný. Ale děti, jestli ty si to moc nebereš. Víš co? Měli se nějakou kamarádkou, když si to zlepší. A když ti ho někdo bude ubližovat, tak to řeknu nějakým učiteli. Co se stane? Mami, já do té školy už nechci. Tati. Nepotřebuješ ty nějaký peníze? Potřebuji poradit. A co myslíš, že tady já se s námi uděláme? Jestli myslíš, že děláme špatně, tak si musíš poradit sama. Ta má ale drzost a mě školu nepřestane otravovat. Ahoj, můžu s váma kamarádit? A jak si to jako představuješ? Než ty něco řekneš, tak mi narostou takovýhle vousy. To je pravda, to bychom se asi pokecali. My jsme zvyklí takhle, nikoho novýho nechceme. A takovou divnou už vůbec ne. Víš co, najdi si někoho jinýho, s kým si budeš rozumět. Třeba slepici. Ka. Něco ti upadlo, pastelky. Proč Ne. proč se chováš jako by? No tak, to si všichni poslechnou tu 5 minut. Viděli jste to? Chceš mu vyrazit oko? Co kdyby si mu rozbila hlavu? Ty jsi vážně divná, a to si chceš na kamarádi. Vy. Já to nemůžu. Byla divná. Já za to nemůžu. Byla divná. Já to nemůžu, byla divná. Já za to nemůžu, byla divná. Já za to nemůžu. Byla divná. Já za to nemůžu, byla divná. Já za to nemůžu. Byla divná. Já za to nemůžu. Byla divná. Já za to nemůžu. Byla divná.